Tak jak se těší Petr Svoboda nyní do Pekingu? Tak já se těším do Pekingu hodně, protože, jak už bylo řečeno, zažil jsem tam neuvěřitelné zážitky, co se týče organizace olympiády a celkově toho projevu té olympiády, ve mě zanechal hodně moc. A jsem velice rád, že se tam můžu vrátit zrovna po mých zraněních na velkou světovou akci, tak právě do Pekingu, kde věřím tomu, že to i bude dobrý, i rychlá dráha. A věřím tomu, že Čína umí čarovat i s počasím, takže my tam budeme mít ideální počasí pořád asi. Dá se říct, že tenkrát vás ten pekingský úspěch nastartoval, ačkoliv jste skončil v semifinále. Dá se to tak říct? Je to tak. V podstatě olympijský rok mě nastartoval jakoby moji kariéru a je ještě o to víc škoda, že to semifinále, že jsem tam zakopl a nepostoupil jsem do olympijského finále, protože ty časy jsem na to měl. Stačily by na to všechny tři časy, co jsem běžel v rozběh, meziběh. Takže prostě zanechalo to ve mně právě to, že mám navíc a to byl takový můj motor, jako, že chci předvádět to, na co mám, a ne to, na co mám, a nějaký zakopnutí mi to zkazí v podstatě. Letos jsou překážky celkem nabité, vy jste, dá se říct, až na 28. místě nebo tak. A běžel jste sice už několikrát po 13.50, nejlépe 13.44, tak co to dělá s vaším sebevědomím? No, my jsme s trenérem koukali na všechny, co jsou tam přihlášený, a koukali jsme na jejich jakoby progres sezóny, a většina kluků, třeba jen tak zhruba řeknu 10 lidí, má prostě zaběhlý úžasný výkony v květnu a od té doby běhají kolem 13.50, 13.40, takže jakoby v tomhletom směru si myslím, že je to hratelný prostě. Je to tam hratelný, nikdo tam nebude, si myslím, mít úplně ty nejlepší výkony, a je to závod obden, každý den v podstatě, takže ukáže se, kdo je jak je na tom fyzicky a kdo se s tím umí srovnat. Závěrečná otázka patří vašemu zdraví, jak jsou na tom vaše zejména achilovky? Tak dneska si troufám říct, že odjíždím a nic mě nebolí, že nemám fakt problém s ničím, akorát to se zase objeví, tam až nazvu tretry a udělám nějaký trénink, ale už jsou to bolistky, s kterýma vím, co, jak dělat.